Strana 12, cvičení 5, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. V autosalonu prodali 18 stejných automobilů typu Kombi celkem za 7 650 000 korun a 15 stejných automobilů typu Sedan celkem za 5 242 500 korun. Tak, co máme vypočítat? Kolik korun stál typ sedan, kombi, utržili za oba. Tak, tadyhle ty obrázky využiju jako zápis. Tohle je typ jaký? To je kombi, že jo? Těch prodali 18, takže 18 krát tenhle ten kombík, 18 takových aut, prodali za 7 milionů 650 000 tisíc. Tak a tohle to je sedán, tam to nemá takhle vzadu, ty zadní dveře. Sedan, sedán, kolik? 15. 15 krát tenhle sedán a utržili 5 milionů 242 500 korun. Tak a já mám, se pustím do Ačka typ sedan, takže to je tohle. A já abych zjistil cenu jednoho toho vozu, znamená, že tuhle tu částku rozdělím na 15 dílů. Tak 5 242 500 děleno 15 rovná se. Pětku zaškrtnout nemůžu, je menší než 15, to nemůžu dělit, takže si přidám dvojku. 52 to už můžu. Můžu odhadnout počet cifer, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a jdeme počítat. 52 děleno 15. 15, 30, 45 a další už by se tam nevešlo. Takže 3. 3 x 5, 15 a do 22 chybí 7, sedmičku napíšu, dvojku přičtu později, Jednou x 3, 3 plus 2, 5 do 5, 0. Tak. 7 je menší než 15, bez va pokračují se psáním dalšího. Čísla 74 děleno 15. No, 150 je 10 krát, polovina 75 a to je menší, 74 je menší, takže to 5 krát nebude, to bude jenom 4 krát. 4 krát 5 rovná se 20 a do 24 chybí 4, 4 napíšu, 2 přičtu za chvíli. 1 krát 4 nebo 4 krát 1, 4 a 2 rovná se 6 a do 17 do 7, pardon, do 7 chybí 1. No, 14, 15, je to menší, paráda, můžu pokračovat. Sepisuji dvojku, 142 děleno 15, 150 je 10 krát, tohle musí být 9 Devět krát. 9 x 5 rovná se 40, 45 a do 52 chybí 7, 5

a sepíšu další, abych, no, kdybych si tam neudělal ty tečky, tak už jsem se možná v tom zamotal. Tak, kolik pak, že so, to jeden ten sedán? 349 500 korun. Dívám se, 349 500 korun. Výborně. Tak, a na vás nechám kombi a kolik uh, utratil nebo kolik utržili za obě, oba dva typy aut. Tak přerušte si video a počítejte. Máme vypočítáno, takže když jste se pustili do B, kombi tohle, takže jste toto číslo vydělili na 18, abyste dostali cenu jednoho kombíku, a ten stojí 425 000 korun. Tak výborně. No a abyste získali cenu, oba typy automobilů utržili, takže jste dali dohromady a pozor, tady se nedělilo, tady se sčítalo, kolikže to utržili, 12 892 500 korun. Tak doufejme, že jste počítali dobře, pokud ne, no, chtělo by to nějaká videa na písemné dělení, možná že na písemné sčítání. Tak to už záleží na vás, jestli se vám dařilo, mám moc velkou radost.